Ne, pořád pomodlí, ne. Už ten přejít na ten, na pramen, nahoru, na výhledy přejdeme. Z modrý. Přejdeme na zelenou potom. Přerobovaná polička. Jo, a na té poličce byla položená ta krabička. Jo? Se nebáhá otrčit hlavu, jo? A oni tam psali někdy třeba i Pak je tady nějaká německá, ale to je zase taky jiný typ, takže prostě tady máme nejbližší nějakou BRV. Hele, Lenko, no? Tamhle je kečka, no. Já vím, no. Tak mi musí říkat takový baňák, už je tady. Co? Jo, kýčík? No, můžu. Víš ještě přesně, kde je? Víš ještě přesně, kde je? No, tady takhle nikde je. Počkej, tady takhle nikde je. Jdeš tak tam pustě a to vždycky prší tak jiná voda. Pojď. Byl tam někde špunt, že jsme to zašpuntovali.
Po 15 letech odsloužený. Jo. A věkem to omezený není. Takže mám smůlu a takhle... Jo, takže teprve, až budu mít 15 let odslouženo, tak... No to už zase půjdeš do důchodu pomalu. No to nepůjdu, teď jsem teď počítala, to mi bude 56 mi bude, až budu mít 15 let. No a to už do té doby by měl být služební zákon schválený, ne? Tak... No tak ten se nás netýká, ten ne, my máme jiný. Už nějaký máte aspoň? Jo. My máme zákon. Zákon o služebním poměru bezpečnostních sborů. To je pro policajty, hasiče, vězeňskou službu, záchranáře. Tak jak my to uděláme? Dopijeme a půjdeme? Ještě? A to šlo. Tady kousek dále další hospoda? Jo. No asi může to bylo otevřeno, protože... Jsi mi potkala s Lojza to odmítl tvrdě, pozor. To jako Lojza už, to už jsem... Takže tam bychom měli dojít do... Jak se jmenuje ten pomník? Pomník se jmenuje... Tak tohle to je teda pěkně připravený. Marka Josefa Seiferta. Jak? Josef Seifert, tady to byla nějaká vesnice. To není... Ta zlikvidovaná ta vesnice. Seifert? No, to byl nějaký hlusta. Tak. Martina, ty vole, tak tady. Já to znám trošku jinak, no. Dneska se zakufrujem. Není na to, se zakusilo. Tam za Aši. Jo. Jo. Všechny na to máme. A jdeme s Aše. A jdete s Aše, jo? Přijeli jsme s Aši. To byli Němcí. Máme z toho solu nebo odkud. A šli jsem k Marovom do hospody a pak jsem spát. Ujo. No, pastvinách je taky těch lidí a taky, no tak tam bylo... Pastvíři měli 12. Ne, ne. Ve druhé světové válce? Ne. Ve všech, co jsem nejvíc, jsem měl dočet necelý 1000. No dobře, tak 1000. No, no, tak to už je, to si vem 1000 lidí. Ale to je trošičku rozcházejí plus minus, jo, tyhle ty celé. Ale víc než 1000. Žádný jako můj děda. Od děda jsem rodil 1890. Green.
Jo, jasný. Hospodu po zimě, nebo co? V té mapě se teď i stavoval Vašek, že tam není vyznačena turistická. Musí být nějaký místní značení nebo nově udělat. Protože jediná modrá, tak vedla z přechodu Luby, Vernitz Green, a vedla sem doprava, ale ta vedla jenom kousek. No, takže by vedla přijde sem, to ne. Kam přijde? Skuť, oder nicht gut? Jo, jo. Gut? Gut. Now that's a bit, eh? Dobrý, do you right? Víš, tam bude, že tady nesmíš věřit nikomu. No, to mě už vůbec ne. Když jsi tam řekl, že tam bylo poprvé málo. No to bylo. Tě nemůžu nechat zase, že by tam bylo teďko dost. No. Mírné zlepšení se musí. Mírné zlepšení tam je. Furt Helmut se schovat, to je hruda. Co je, vy tam furt potíte a furt jak tady daškíme. No, vy je to taky správný, ne? Nejenom chlastat, že jo? No, jasně. No. No. Doma, že nám taky něco...
Chodit je nebudu. Internetu, ale nutej, turistický není. Známají dva roky. Se používal třeba při výrobě papíru. Ano, je to zařízení na rozmělnění, rozdrcení.
Mají tedy, ona že si dala vůček, zelí a knedlík, bramborový, tři. Knedlík je snědla, zelí nechala a vůček snědla jenom plátek takový to, co víš, a tam bylo takový to krásný. Proroslý, jo. A Milan říká, já jsem měl jítrničku a oni dělali takový malý jítrničky, jsem si dal kvečeři z letku. A Radek mi říká, prosím, není to ono, tohle? Tak si vem chleba. No. A ten vůček si na to, má se to nedotká. Tak jsme si dali každý kousek ten plátek. Takový tři kousky. Půlku chleba z týteně jsem je zbyl, tak jsem si to dal s tím a jsem to tam jak to, začínu mít na tom, na tom turistickým motem. Až potom na počítači to zvětšíš. Ale tam dole byl Hejl, že? A byl tam ale Hejl. Tam byly Fabio Zorločky, rozpoňovali se od výhody. To má parta. Vy, kolik chce ještě toho tam dostat? Jo, je to tam vypocený, potom to zjistíme, co to ještě bude větší, tak takhle, já to nepřečtu. Hail, nějaký hail, ale nějaký druh, který nezdám. Červenolící. Takže ani tak, ani tak. A taková upadlá střecha, taky pěkná. Tohle je skvělý. No, to tak. Taky se podívej, jak je to udělaný, hele, narvaný do železný trubky, do betonu. No, jasně, to je úplná blbost, protože to potím okvalo. Tak to je jasné, že to muselo. Zase byla taky jedna tam. Tatko, odsem prosím tě na Já už to je německá a Německo je to zálohováčně. Vrazíš jí do automatu a máš peňářský zobrat? No jo, tam se to vrací. Urs, to. 17,40. Stoupá. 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 Sto
Ale jinak podívej, zlatku potom máme středově kolížování zlata. Takže jsem nekecal. A ze zadu je ovoce, tak jestli to znáte, jaký. Opravdu. No pojď se podívat. Tak to, když tam šáhneš, tak z první strany a musíš po hmatu poznat, jaký. Ale takhle, já vám to prozradím, jo? Nebo to, jestli to nebylo nějaký zřídlo v lázní. No dobrý, dělá, že máme 9 kilometrů. A jsou po cestě policíky? To ví na celé helmu. On má kurikulý. Helmu to zná už. Nevesík je policíky, ale přes nebesa nepůjde. No výhledy je policíky v pořádku, ale tu hospodu mineme. Tu mineme. No jenže my půjdeme kousek nad tím policíkem. Na zaklepání už jsem volal. A pak je funkčík. A pak je funkčík ještě tady. To je už je v Berendorfu. Ne, Berendorf je tady. Tady je Berendorf. Ukázat, kde jsou asi tak tři píble. To já vím taky, kde jsou, ale... A co mi dáte? Já budu mám, že jdu, tak já budu. Já budu, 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 tak já bud
Ale borůvkovej koláč, to by si mohl. Pekra mi to nechutila. Ale říkám, ale borůvkovej koláč, to je ze čtyři. Po houbách 4 hodiny než půl hodiny trhat borůvky. A každý den a nahoru na Rábhajzer. Ale havrení, dobrý. Díká nás, protože je přece. Se močí, tak dobrá. A máš, jo? No, počíku. No, on má nějaký šaule meče, koukám. No, já to nechpálí, ruky nebudou mohou dehnopink, víš? Tak to jde. To zrychlý krok. Můžu šaletit, co je? No, zrychlý tě krok, že mu někam dohodí, tak to upaluješ. Já jsem svačil, když vás vidí, tak mám chutná. Tam někomu spadla kořenka. Ať jim na to nadá, co chce, tak jim na to nasypali trošku bok. Nějakou oblíbenou. Já mám policajti z hry, od kapsel, ráno na internetu jsem to čel. Není teď to pokon stahovat? Je? Kde chtěl? I chod se kráneš pro Kenta, ty se tačeš. Jeho je čárka. Jeho čekyšky. Ty jsi jste? Jo. Ale i chod. I chod se kráje na chodče. Jsi cajerik surpo, ten vím. Cajerik surpo. Na všechno v čišky se zrák. Na všechno v čišky se zrák. Jo. Na všechno v čišky. Na útře, ty se vymeštíš. Jo, tak jo. No my jen pojdeš na uvěděn. Jo, no tak by se říct, co je. On donese, hele, Lojzo. Karad donese. To má kohouta. Kohouta. Kocoura. Ty jsou mesečajné. Jo, jo, a spolik jsme se dokončili nůzku. Jo, no. Jime, můžeš říct, babče, jak jsme tady seděli loni, jak nám říkala, že se to ten dež jede na druhou stranu a my jsme zmokli jak... Byla tam a byla tam ne, pes to není, to si trefil, je to kočka, pes to není. Už je tady, už je tady. Ne, ona je divoká. Čas se povedou přes pletky dobrý. To není kocour, to je pes. Ne, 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 ne,
Eine Karte. Karte. Ja. Wir haben es als Katze gekauft. Da ist die Katze ist Kater geworden. Nee, Moment, das ist gar kein, das ist kein Kater. Wir haben gedacht, der hieß Max. Ich habe den als Baby gefunden mit 6 Wochen. Und wo sie dann soweit war zum Kastrieren oder Sterilisieren, dann hieß sie Maxi. Da hat der Tierarzt festgestellt, dass es eine Katze ist. Ne? Das heißt halt Maxi. Das ist eine Miezekatze. Aber ich habe gedacht, heute kommt das Baby aus und das Kind wieder mit. Dann habe ich wenigstens für die kleinen Naschkatzen da was vorbereitet. Das ist die Kutschka. Das kommt noch was. Die Kutschka. A za to nepoznali kočku od kucu. Maxi. To není třeba hledat, to je vidět. Es geht ja nicht nur bloß um die Aufnahme hier. Wir laufen jetzt da mal runter und schauen uns das Ganze mal an. Also bis zum nächsten Mal dann. Ja, ja, hoffentlich lebe ich noch. Auf jeden Fall. Okay. Ja, danke. Potom udělala podlahu, kde tady byla jenom. Tady máš o to vydělá podlahu. Čím tady podlaha byla jenom štěrková, no, tak to vyznáždili tady, no. My dovedeme tančit i na paleta. Oh. Doufám. Jo, jde to, dobrý. Jde to? No, jo, dobrý. Pršil mu cernu. To je pro Jirku Pršina. Jo. Jaký máme pochody. Jirko, tohle to jsou naše pochody. Ještě jednou to zopakuj. Aby Jirko, to slyšel. Jirko, tohle to jsou naše pochody, zdravím do Prahy, Martin. Jo. Je to tam? Jo. No to jo. Katka tam chodí pravidelně, tak proč tady nemáme katku? Protože nám dneska chybí katka, no. Ty vole, já tam nechal ruksak. Jsi tam nechal cigára a já ruksak. Kde? U toho, Gerharta. U Gerharta, já. A já tam mám jenom dvě rajčata. Takže aspoň to vidíš. A ty se tam opravdu nechal. Já ho tam opravdu nechal. Ale tak má. Tak mu to budu vyprávět celý rok. Tak mu zavolej, ať rajčata sní a... Já si pro něj zítra zajedu, to není problém. Zajdeš. Zajedu. Ale Lojzo, teď dobrý kafe, bych věci, jo. Na. Cigaretama, baťohem. Cigarety. Kompletní vybavení. Baťoh. Ale já bych to vzal nejdřív tím. No vlastně ty zapomněli by, ano, já mlčím, no, já bych to zapomíná. Ne. No, ale si bohužel zapomněl. A zase ty zkratky na druhou stranu, ty jsou taky docela taky užitečný, no. No jo, to tam taky musí být, ty zkratky ještě. No, to musí být, protože no. Nechodíme. Dobrý, nemáme signál. Nemáme signál, jdeme domů. Je ta špatná. Od svačinu mi nejde, mě jde o ruksák. No, ruksák. Já ti přesuji do cigára. Tam jste mi říkali, až za barákem. No, no, to jsem tam šali rok, že jsem zrušil něco. Komentář
Ale vtip je v tom, že v mapě, kterou já jsem si vytiskl, tak tam bylo na žábě namalovaný nahoře, tam k tomu dejte málo. Já jsem to psal tenkrát na YouTube, jak to tam má být. Opatrně, teď musím mluvit. Ondra má velký pivo. Jo, dobře, velký pivo Ondra. Ty kilometry by nebyly tak drahé, že by do toho vstoupili, ale... No, ale bylo by to jenom za jedno vozidlo, že jo? Tak ten se platíš, ale je to zase autobus je víc, no. Za autobus je to víc. Jako autobus je drahý. Tak, ale nejdražší bylo to, to, že ho máme najmutýho od soboty do soboty. To bylo nejdražší a tenkrát to vyšlo na nějakých 20 tisíc nebo kolik tehdy. Jo? A to šoférovi zaplatit ubytování. Tentokrát tam bude sama hospoda, pánové. Nic jiného tam není. Žádná krajina už. Tentokrát sama hospoda jenom. Na krajiny někdy nebyl. Počkej. Zase. Zase pomlouváš? Na ty ršák jenom a... Ježiš, to zas. Buď ticho zas. Já to si říkám pro sebe, buď ticho. Jasný, já budu vrchní otvírat. Jo, dobře. Hele. A ten chybák co? Mám tam med, on tam 33 km. Pastovanýho mám 11 a 22 normálně. Jirko, natoč to! Počím. Na zdraví, dej si to. Prosím tě, nech si na to triko vyšít nápis. Mirek. Já pouze taky, Mirek. Já only Mirek. No protože jak řekneme Míra, tak jsme v prdeli, tak nás hoj za tepe. Jak... A to ještě, že nechodí Míra. Ochutnej. Já musím, protože... Musíš, tak musíš. Střevní? Tak pouši. Chtěl jsem si v Lidlu koupit... Mirek si k tobě veme pro mě. Maškovi vzít tatrankový omeraz, kterou mi koupíme. Za ten pastovaný je 150 a za ten je 140. Tak, máš nám. Potom. Takže 140, jo? To je květové a pastované je dražší. Takže ještě nic, nikdo už nic? Já si mám pastované. Dobře, dobře. Thank you.
Máme se kolikrát. Už vás se poznám dobře. Jedno auto, takhle na patě, ta restaurace po celé ulici. No hodně, na té ulici, na té železnice 9. Teďko se asi vrátíme zpátky, protože tam je přeběhnou. To bude Vendelu. Ale to je... Na Slovácku, ty vole. Koukáš na Matias. Já se to... Je to bufla, říkám, že dáš. Je to tam. Já nějak si to vzpůjde. Janou, tvář kamarádku, tam je. Krásný.
Víme, sami jsme měli hadry na ruce, to byla krásná bavlna. No ale tady si přinesla domů, takže nás to ušila klukům dvoje teplátky. No do čeho, to byla kvalitní. No ale to se nesmělo. To, jak... to se radši vyvezlo všecko na, na skládku a hotovo. Jak za to můžete? Taky mám vzpomínky a na Tosku. No, na to... já mluvím o Tosku. Thank you.
Jirko, jen natoč. Jen natoč. Martina, tak se ládujou. Teď až. Co dělá kolíčku? To by tam je taky řádí, jo. Tam nikdo nikdo přijel a bravo. 6, 4, 6, 7, aha. Já 6, 10, a kde 11? A Jirka nás natáčí do televizního pořadu objektiv. Ne, to lová kamera. Budeš na Primě. Nebo jak to má nezvolit. Hlavá kamera je na ČT1. No, to mi taky nemá žádnou nosu. Říkám, že tam má sople, já říkám, já taky. No a co? Dobrý.